Vítejte u další epizody podcastu Stejní, ale jiní. Od mikrofonu vás zdraví Matěj Nový a naproti mně sedí ten nejpovolanější, předseda Českého paralympijského výboru Zbyněk Sýkora. Vítej. Ahoj. Stejní, ale jiní. Podcast Českého paralympijského výboru o výjimečných sportovcích, odvaze čelit výzvám a chuti dokázat, že sport je jenom jeden. Zbiňku, když nahráváme tenhle ten podcast, tak zbývá 42 dnů do startu paralympijských her v Paříži. Jak moc teď pracuješ? Tak teď pracujeme hodně. Řekl bych, že, že víc než na 100%, ale musím říct a pochválit celý náš tým, který na paralympijském výboru máme, že opravdu všechno běží, těch reklamací nebo těch problémů je opravdu minimum, ale je pravda, že když na výbor přijdu, na sekretariát a tak nějak se tam jako rozkoukám, tak je tam nevšedně živelno. Lidi tak jako různě pobíhají, pořád se něco řeší, takže pracujeme opravdu jako děs. Máš to pod palcem všechno? To je otázka, no, snažím se samozřejmě, ale říkám, je to hodně o tom týmu. Já, to prostě moje úloha je to udržet celý pohromadě, spíš si tak jako o tom povídat na úrovni operativních porád a vyslechnout si ty problémy nebo ty záležitosti, kterým čelí různí vedoucí ze všech svých úseků. A, a tak nějak se to snažit řídit, ale říkám, bez, bez těch lidí na těch pravých místech, by to prostě rozhodně nešlo a mají moji plnou důvěru a odvádí skvělou práci. Když se podíváme na tvoji pozici, tak co všechno musí řešit předseda Českého paralympijského výboru? Dobrá otázka, no všechno, no. jak jsem říkal, ale je to hodně o tom týmu, takže my se snažíme pravidelně scházet na štábu, prostě revidujeme si ty úkoly krátkodobé, ty dlouhodobé, takže teď opravdu ze 100% můžu říct se věnujeme paralympiádě, finalizujeme, nebo včera jsme schvalovali, mysleli jsme si, že už je to finální verze, finální verze výpravy, ale ona ještě opravdu se může změnit pořád, takže je to živý organismus, pak marketing, že jo, fasujeme oblečení, pak ta sportovní stránka věci, ubytování, cestování, kdo, kdy, kde, s kým, jak se bude cestovat, prostě opravdu úplně všechno. Když se podíváme na Paříž, tak je nějaká zajímavost nebo detail, který řešíš přímo v Paříži, aby sportovci, čeští sportovci měli všechno pintlich tak, tak jak má být. Tak snažíme se sportovcům udělat co největší komfort ve vesnici, jo? to znamená my se opravdu chceme, aby se tam cítili dobře, skoro jako doma, protože po dlouhé době zase máme paralympiádu na kontinentu, z kterého pocházíme, takže o to je, o to je nám to blížší a, a obecně prostě Paříž je nám blíž než třeba Tokio. Takže na to se hodně soustředíme. No a v čem je to speciální? Tak jak jsem říkal, no, je to pořádku z Evropy a musím říct, že vlastně po x letech ta výprava konečně bopná, tak jak jsme si přáli. Takže s tím přichází prostě i nové výzvy a a já samozřejmě mám přirozeně radost z toho, že ta výprava je větší a větší, ale je potřeba si uvědomit, že to prostě přináší víc a víc záležitostí, starostí a tak. Takže snažíme se prostě sportovcům dopřát to, aby se cítili dobře na, na evropské půdě. Můžeme mluvit i konkrétně, takže v aktuální chvíli 32 českých sportovců, parasportovců má potvrzený start na paralympijských hrách. Teď opravdu úplně konkrétní číslo je 32 kvot. Je to tak, já když jsem se připravoval, tak bylo 31, ale ty si před chvílí přijel a říkal si, máme o místo víc, rozrůstáme se, je nás hodně. Přesně tak, my jsme to místo teda ještě oficiálně nepřijali, ale, ale došla nám ta zpráva, takže teď to formálně zprocesujeme a ano, můžeme říct, že nás 32, což je skvělý. Kolik bychom mohli získat medailí? No, to je další dobrá otázka. Já samozřejmě nikoho nechci dostávat pod tlak, ale víš co, ta medaile je jako vždycky skvělá, ale myslím si, že nejdůležitější je popřát našim sportovcům hlavně formu, to, aby byli se svým výsledkem spokojeni, aby předvedli to, co chtějí předvést a pokud to bude stačit na medaily, tak je to samozřejmě skvělý. A odhadovat, kolik medailí, no samozřejmě se o tom bavíme, že jo? já to tady říkat nebudu, protože opravdu nechci nikoho dostávat pod tlak, ale tak nějak všichni víme, kolik jsme přivezli medailí z Tokia, které ty sporty máme tady rozvinutější více nebo méně, kdo tu formu má, komu ta forma roste, nebo kdo dostagnuje a tak dále, takže já věřím, že, že to bude mít vzestupnou tendenci, tak jako třeba počty. Dobře, tak já nenápadně zmíním, že z Tokia jsme přivezli 8 medailí, takže kdyby naši posluchači náhodou nevěděli, tak teď už to víme a budeme doufat, že jich bude víc. Budeš ty v Paříži? Budu v Paříži, budu v Paříži, přiletím v den zahájení a odletím den po záhaň, takže ano, budu po celou dobu paralympijských her a samozřejmě se jako extrémně těším na zahajovací ceremoniál, protože, protože pořadatelé slibují prostě šestihodinovou show, na champs a, a vůbec jako v centru Paříže, takže e, taková ta jako multimediální kulturní show nás čeká z toho, co jsem měl možnost si nastudovat a přečíst, takže na to se e, obrovsky těším a e, na rovinu neméně zajímavý bude i závěrečný ceremoniál, ten se ponese v podobném duchu, takže to jsou určitě dvě Dvě části paralympiády, na které se teda těším hodně a budu moc rád, že, že si je budu moc zakusit a, a, a zažít, no, ale, ale úplně nejvíce samozřejmě těším na, na, na české sportovce. Jede si předseda Českého paralympijského výboru, užít paralympijské hry nebo tam musí pracovat? Uh, já tam rozhodně jedu si samozřejmě užít paralympijské hry, ale jedu tam, jedu tam pracovně. Já mám tu možnost jet i na olympijské hry a pojedu se rád podívat, a tam opravdu můžu teda říct, že se jedu podívat a že si to jedu užít z pohledu, řekněme, ne úplně diváka, ale prostě odpočinout si a podívat se, ale na Paralympiádu jedu rozhodně, rozhodně pracovat, protože mě tam čeká spoustu pracovních zkůzek právě s kolegy, z předsedy z jiných paralympijských výborů, nejenom z těch okolních na stejném kontinentu, ale opravdu z celého světa, už se mi ten kalendář plní a, a další pracovní zkůzky, prostě každý tam jedeme vlastně pracovat a každý máme svou práci, kterou musíme tam udělat. Zahájení Pojďme se k němu trošku vrátit. Nástupovou kolekci stejně jak Olympionikum, tak Paralympionikum navrhoval Honza Černý. Prozrad nám líbí se ti. Tak uh, líbí. Já musím říct, že líbí, samozřejmě já moc dobře vidím všechny ty komenty, ty hejty nebo ty pochvalné záležitosti na Facebooku, se to spíš hejtuje, na Instagramu se to zase mladším lidem líbí a tak dále. Mně se to líbí. Jo, já mám rád, když něco zaujme, ať negativně nebo pozitivně, úkol je zaujmout, takže za mě, za mě je to OK. Já jsem měl možnost si vyzkoušet některé uh, ty části toho oblečení a to, co já teda nejvíc obdivuji a říkal jsem to i Honzovi Černému, tak je uh, ta funkčnost. Já jsem si na sebe oblík to polotriko, říkám, ty to chladí, to fakt ale jako chladí. Během prostě tří nebo čtyřech vteřin, co jsem tam měl na sobě, jsem cítil ten chlad. A on říká, jo, jo, to je právě takhle vymyšlený, protože v Paříži má být jako vyšší teploty a tak dále, takže abyste se tam jako neupekli. Takže to jsem, to jsem jako ocenil hodně, že nejenom, nejenom designem, ale hlavně to zaujme tou funkčností. No. a on začerný o tom říká své, že jo, prostě má deset vteřin na to, aby zaujmul. Zaujmul celý svět v rámci nejsledovanější akce na světě, no tak to si myslím, že se mu teda povede. Kolik bodů z deseti bys tomu dal? A osm. Osm, takže solidní osmička. Dobře. Možná mnozí posluchači neví, jestli sportovci zůstávají nebo nezůstávají na Olympiádě nebo Paralympiádě celou dobu. Prozradit nám, jak to je. Nebývá to obvyklé, všechno se vyvíjí i z podle dopředu a s profesionalizací a se, s dalšími záležitostmi se prostě i tyhle ty věci prostě řeší. Teď je standardem, že sportovci přilétají nebo cestují do Paříže v dostatečným časovým předstihu, tak aby se dokázali aklimatizovat, připravit, odpočinout a aby prostě byli schopni podat v den D de ten, ten nejlepší výkon, no a pak vlastně mají pár dní zase na to si to užít a, a musí cestovat domů. To znamená, v podstatě nikdo ze sportovců nebude úplně celou paralympiádu nebo v, jako v době paralympiády, od A do Z nebo od začátku do konce v Paříži. Takže existuje nějaký společný odlet, přílet, nebo se to všechno řeší individuálně? Řeší se to individuálně, samozřejmě těch příletů a odletů je vícero, ale snažíme se to udělat tak aby většina přilétla a většina odlétla v jeden okamžik. Ale říkám, každý to má maliličko jinak. Je to, je to něco jako, teď třeba je Tour de France, že jo? takže to je něco jako jsem součástí peletonu nebo ne, asi v tomhle stylu. Dobře, já si myslím, že tímhle jsme uzavřeli tvoji pozici, co se týče paralympijských her a jdeme na tvoji sportovní kariéru protože já musím říct můj osobní příběh s tebou. Já jsem tě v momentě, kdy jsem začal pracovat pro Český paralympijský výbor, neznal a jenom mě poslali natáčet video na florbal a řekli, bude tam náš předseda, seznamte se, super člověk, takže jsme se seznámili. O týden později mě poslali natáčet badminton a tam ty jsi byl taky. Takže co všechno děláš, čím vším jsi si prošel? No, tak já jsem 23 let na vozíku, v 17 jsem boural na motorce, předtím jsem nikdy nesportoval a paradoxně i hned po úraze jsem začal sportovat. Můj první sport byl atletika hodiskem. diskem. Měl jsem tu čest reprezentovat Českou republiku, pak přišlo lehké zranění ramene, takže jsem přesedlal volně na, na týmové sporty, na basketbal a na florbal. S kamarádem jsme si založili florbalový oddíl v Budějovicích. Basketbal už nehraju, a florbal, vlastně tam jsem ukončil reprezentační kariéru před dvěma lety, možná před třemi už, a na klubové úrovni jsem odehrál letos svoji poslední sezonu a teď už se opravdu věnuju jenom badmintonu. Dokázal bych si představit, že se mu budu věnovat i víc, protože mě badminton baví a hlavně je to jeden z mála nebo možná jediný sport, kde opravdu si jenom chodím zatrénovat a jenom si chodím zasportovat. Nemám tam žádný povinnosti, takže jsem tam čistě v roli sportovce ale prostě to moje vytížení a práce a kapacity, rodina a tak dále mi dovolují se tomu věnovat tak, jak se tomu věnuju, což jsou dva, tři, někdy maximálně čtyři tréninky týdně, ale opravdu mi to dělá, dělá spíš radost. Takže, abych odpověděl na tvou otázku, pokud bys mě ode dneška dále chtěl někde vidět na kurtu nebo na křišti, tak musíš na badminton. <laughs> Dobře, ale ty jsi to prolítnul hrozně rychle. Jo? Já jsem si tady udělal, vypsal jsem si pár statistik, takže začínáme atletikou. Jaký je tvůj osobní rekord? 8 cm od limitu B na Paralympické hry v Pekingu 2008. Aj, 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 tak cítím, že tady v hlavě to pořád zůstalo. Jestli si dobře pamatuju, jak to bylo necelých 32 metrů. Je to tak, já jsem to našel statisticky stejně. Každopádně Atletika, čím tě učarovala? Proč zrovna hodiskem? Já jsem měl obrovský štěstí, že jsem vlastně krátce po úraze v rehabilitačním ústavu Kladruby potkal Štefana Danka, který teda bohužel už dneska není mezi námi, ale já ho do dneška považuji za svého atletického otce, který mě tam tenkrát doslova chytil za ruku a řekl, pojď mladej, bude žáze diskem. A já jsem si tenkrát jako 18-letý kluk říkal, hele, jako, proč mi to jako říkáš, nebo proč já bych měl házet diskem, já jsem nesportoval, jako vlastně mi to nic neříká. Je to důležitý, pojď odpoledne, půjdeš s náma na hřiště, budeš házet diskem. No, tak, no, tak dobře, stejně nemám co dělat, tak jsem jako šel na to hřiště, tam hned vedle rehabilitačního ústavu, no a tam jsem prostě začal házet s těma chlapama a, a s tím Štefanem jako tím diskem a, a začal jsem být součástí nějaké jako sportovní komunity, a pak jsem velmi rychle zjistil, že to není jenom o tom házení diskem, ale je to o tom právě být součástí těch, těch kamarádů, té komunity, že vlastně se po tréninku jde, řekněme, na pivo, jde se pokecat a že se tam řeší další jako problémy, výzvy a tak dále. Takže to mě chytlo být součástí něčeho a tam se to vlastně jako nastartovalo, takže proto. Myslíš, že na začátku po úrazu je nutnost toho, aby někdo přišel a řekl, pojď, jdeme sportovat, my ti to ukážeme, nebo k tomu člověk jako najde cestu sám? Já nevím, jestli je to úplně nutnost, ale rozhodně to z toho jako pomůže, když to člověk vidí. Jo? A to je vlastně jeden z našich cílů a vizí na půdě Paralympického výboru. My jsme vlastně neobjevili Ameriku tím, co děláme, my jenom tady kopírujeme to, to co jsme my tenkrát zažili. Tak jak nás tenkrát nebo mě ten Štefan chytnul za ruku, tak to se vlastně snažíme promítat a být viděni vlastně na těch místech, kde ty nováčci jsou, v těch rehabilitačních ústavech. A a v těch školách a tak dále. A tam vlastně jim říkat, hele, sportovat je úplně normální, díky sportu můžeš tohle, tohle, tohle. Je to prostě dobrý, vlastně ti to nemůže ublížit, může ti to jenom pomoct, pojď si to prostě zkusit. No. Takže já znovu říkám, mě tenkrát ten Štefan chytnul za ruku, strašně mi to pomohlo a od té doby uh, tomu věřím a snažím se to takhle dělat dál. Basketbal a tvoje angažma, možná vrchol kariéry, v Salzburgu, kde jste hrál, kde hrál německou Bundesligu. Je to tak, dvě sezony jsem měl tu čest tam odehrát, první sezonu vlastně jsme hráli Rakouskou ligu, pak jsme postoupili, nebo ne, v druhou německou, myslím, ano, a pak jsme, pak jsme postoupili do Bundesligy. A jo, tak to je vrchol mojí, mojí kariéry basketbalový, ještě jsem teda měl tu čest být součástí Nároďáku, což je vždycky jako super, nosit ten dres českou lajkou to je skvělý, takže tam jsem si užil, byl to opravdu jako drill, ale zase já jsem byl tenkrát mladý, bez závazků, takže jsem vyloženě žil jenom tím sportem, anebo jsem se prostě někde flákal a tak, takže to byl úplně jiný styl života, a mě to hrozně bavilo. A pak vlastně z těch, řekněme, řekněme, ekonomických důvodů a i těch cestovatelských, protože člověk strávil strašně, ono Německo je velká zimě, že my jsme jezdili na zápas autem, prostě nebylo výjimkou víc než tisíc kilometrů tam zpátky a tak dále, že i z těch důvodů jsem pak jako to ukončil a vrátil jsem se víc zpátky do České republiky. Ale vzpomínám na to dodnes ten drill a ten profesionalismus už tam tenkrát byl, je to skvělý. Bereš to jako vrchol kariéry? A basketbalový určitě. A celoživotně sportovní? Tak já doufám, že ta kariéra ještě neskončila, <laughs> ale těžko říct, já těch vrcholů jsem měl několik, jo. mě baví nebo bavil celý život florbal, že jo. To, to prostě těžko říct, co byl můj vrchol sportovní kariéry, ale co se týče basketbalu, tak určitě jinak nevím, no samozřejmě sportu čím dál míň, ale chtěl bych se pořád jako, nebo chtěl bych nepřestat být aktivním, co se týče sportu, takže těžko odpovědět. Jdeme na florbal. A teď s dovolením musím citovat tvůj post, který si dával na Facebook dva měsíce zpátky. 188 zápasů, 337 kanadských bodů, 158 gólů, 179 asistencí, 26 trestných minut, byl jsi zlobivý nebo? Tak dočti to. Dobře, tak budu číst dál. 26 trestných minut, takhle hovoří statistiky Českého florbalu u tvého jména od roku 2013 do současnosti. Dohromady tady máme 15 sezon za štíry České Budějovice, 10 titulů mistra ligy a z toho posledních 6 v řadě. Tak 24 minut na 15 sezon trestných, 24 trestných minut na 15 sezon to mě nepřijde úplně nic zlobivého, ale jo, tak samozřejmě ke sportu patří emoce, že jo, prostě ten sport a vlastně ten adrenalín a ty, a ty situace v té hře tě prostě přivedou do okamžiků, kde se nějak prostě každý to nějak jako zvládáme, takže jasně to k tomu prostě patří, no. Jo, tak to byl pro mě velmi emotivní vlastně komentář na Facebooku a jsem tím vlastně tak nějak ukončil tu svoji kariéru a ani jsem jako sám nečekal a nevím, jestli jsem sám byl připravený na to, co to vlastně se mnou udělá, když jsem ten komentář dohromady, tak díky za to připomenutí, teď jsem to na měko, ale jo, je to kus života, no, co jsem strávil na tom hřišti a jsem za to strašně rád, protože jestli mě, jestli mě vlastně nějaký sport někam přivedl a řekněme nějak mě sformoval do toho, kde třeba dneska mám tu čest být, tak to určitě byl florbal. Jak moc pomohl tvůj nebo tvoje sportovní minulost? Zkušenosti z atletiky, zkušenosti z basketbalu právě ve florbalové kariéře. Tak já jsem vlastně basketbal a florbal začínal tak nějak na stejno. Já bych neřekl, jestli to nějak jako pomohlo nebo ne, ale rozhodně mi to dalo šanci. Vlastně takhle, úplně na začátku byl ten Štefan, který mě chtěl za ruku. To prostě byl start úplně všeho. A vlastně od tohohle okamžiku se to začalo nabalovat. Začal jsem se potkávat s těma lidma a parasport v České republice a asi nejen v České republice obecně trpí na to, že když se jako vrnu jako parasportovec do toho sportu, tak málo který parasportovec dělá jenom jeden sport, jo. u nás úplně běžný, že děláme dva, tři, čtyři, možná to až kolikrát jako přeháníme, jak nás to jako nastartuje a rozjede se to jak vlak. Takže e, měl jsem prostě příležitost se potkat s těmi lidmi, kteří sportují a ty mi říkají, hej, ještě bys mohl zkusit tohle a tamhle, to a tak nějak se to prostě přirozeně nabalilo, no, takže začátek byl důležitý a pak to prostě už nějak, nějak jelo. No ale pak samozřejmě se člověk v tom životě posouvá, že jo, přijde, přijde potřeba dostudovat školu, přijde potřeba uh, rodiny, pak třeba uh, logicky přijdou i závazky, pak si budeš muset, pak prostě logicky jsem byl postavený před otázku, hele, asi bys měl taky už začít vydělávat nějaký ty peníze, máš tu rodinu, máš tu hypotéku a tak dále. No a tím pádem ten sport zase začne na něj být čím dál míňamý místa, pokud nejseš profí, což já už jsem v té době nebyl. Takže, takže tak, no. Jdeme do současnosti. Badminton. Badminton. Tak povídej. Ten mě baví. Badminton mě baví. Snažím se si na něj ten čas udržet pořád. Většinou trénu ráno nebo později večer. Snažím se si ho udržet na té úrovni, řekněme, opravdu čistě sportovní. Nechci vůbec nic organizovat, A nebo prostě jenom minimálně. Chtěl bych být opravdu jenom čistokrevný reprezentant, nebo řekněme sportovec. A když, když moje výsledky budou odpovídat tomu, že že mě někdo pozve do reprezentace, tak to samozřejmě neodmítnu. A jo, e, mám ho rád, mám ho opravdu rád, nečekal jsem, že mě tak přiroste k srdci. Je to sport, jeden z mála parasportů, kde, e, kde to pravidlo, vlastně co je důležitější, jestli pohyb na vozíku a vozík, anebo um s tou raketou, s míčem, s míčkem a tak dále, tak badminton to má drobet obráceně, nebo jako jeden z mála sportů to má obráceně, protože třeba v basketbalu nebo ve florbalu rozhodně je větší procento na ten um s vozíkem, umět se pohybovat dobře na vozíku, strategicky ovládat ho a tak dále. A pak až je ten, ten, ten míč nebo míček nebo florbalka, hokejka, ale u badmintonu je to opačně, tam spíš potřebuješ ladit tu techniku s tou raketou. A to je to, co mě baví a zároveň tam mám největší rezervy a je potřeba to hodně pilovat. No. Ale pořád proběhlo nějaký mistrovství Evropy, mistrovství světa. Myslím si, že jsi to trochu popsal zase, že jsi se jako schodil, že to děláš jen tak jako víceméně pro zábavu. Tak kde jsou tvé badmintonové cíle? Uh, těžko říct. Uh, moje badmintonové cíle za prvý se nezranit a dělat to co nejdýl. Protože opravdu mě bylo nedávno 40 a prostě všechno mě, já nechci říct úplně všechno bolí, ale prostě to tělo už tak neregeneruje, jako regenerovalo. Takže úplně můj nejvyšší cíl je prostě udržet si fyzičku a být zdravý. Druhý cíl, co se týče konkrétně badmintonu, tak bych chtěl dosáhnout a stabilizovat se někde v top 20 světový badmintonu. To je můj cíl. Top desítka světová, řekněme, může bojovat reálně o účast na paralympiádě a já bych se chtěl udržet ty 20. a možná někdy třeba uvidíme, když hodně, hodně vypiluju techniku a zlepším se, tak, tak třeba i pomýšlet na třeba účast na paralympiádě, ale říkám, to je, to je hodně vzdálený cíl. Takže to 20 je můj cíl. Loni, loni jsem měl tu čest teda samozřejmě se účastnit mistrovství Evropy, což byl teda obrovský zážitek. A protože badminton je jeden z mála sportů nebo pára sportů, který už jsou právě plně integrovaný do běžného sportovního prostředí, tak právě nám to v tomto sportu dává možnost čichnout si k tomu klasickému sportovnímu zázemí prostředí jak k té atmosféře, tak jako prostě v klasickém sportu, takže to se mně jako extrémně líbí. A to, jsem, to, jsme na té Evropě zažili. No a, a, letos teda v únoru tajsko mistrovství světa. To za mě byla teda úplná halus, že jsem se tam dostal. Ale zase obrovský zážitek. A je vidět, že badminton jako dominuje ve světě, že je to velmi rozšířený sport a opravdu ty emoce a ty zážitky, které jsem tam měl, tak moc se mi to líbilo. Prošli jsme čtyři velký sporty, dva individuální, dva týmový. Kde je tvoje bytost jako nejradši? Co ti sedí nejvíc? To je těžko říct, Z těch čtyřek bych řekl, že florbal a badminton jsou sporty, které mě nejvíc naplňují. Těžko říct, já prostě mám kus života ve florbale, no. Mám tam rodinu, mám tam kamarády, v podstatě bych si to bez něj nedokázal představit a s těžkým srdcem jsem to teď utlumoval, ale v badmintonu mě zase baví právě to, že tam nejsem součástí týmu, jsem tam drobet na ty individuální úrovni, taky už si tam budu jako, jako rodinu. Občas si chodíme i pinknout s manželkou, Těžko říct, no. Takže tam, když vyhraješ, tak se nemusíš s nikým dělit o pohár, viď? o medaily. To mi vůbec nevadí, to já se jako rád podělím. To já se rád podělím a pozor, ani v individuálním sportu to, že vyhraješ, není přece jenom jako to, že z to vyhrál ty, že za tebou stojí celý tým lidí, takže to takhle vůbec neberu. Hezky si to řek. Kde jsi byl nejblíž Paralympiádě? V disku. Disku, pár centimetrů mi uteklo, tenkrát jsem to hodně prožíval, hodně jsem tomu věřil. On to teda byl limit B. Je potřeba říct, tam byly dva limity, limit A, limit B. Já jsem byl kousek od limitu B necelých 32 metrů. Prostě to už dál nešlo tenkrát. Myslím si, že jsem pro to jsem proto udělal maximum, ale. Nikdy jsem asi nebyl tak dostatečně talentovaný, anebo možná tak velký dříč a, a skončil jsem, jak jsem skončil, ale já na atletiku vzpomínám strašně rád. E, přivezl jsem si šestý místo z mistrovství světa tenkrát těsně před Pekingem a to, to jsou prostě skvělé zážitky, emoce, zkušenosti, kterými nikdo neveme. A, a to, že jsem se na Paralympiánu nedostal, dobře, nedostal, jedeme dál, prostě nic se neděje. A bylo to tak, mělo to v hlavě, že Paralympiáda je jeden z největších sportovních cílů, nebo si to tak bral, že prostě nevyšlo to, pojďme najít něco jiného? Ne, tak Paralympiáda je vždycky ten nejvyšší cíl toho sportovce nebo parasportovce, nebo já to aspoň takhle mám v hlavě, jako není nic většího než Paralympiáda. To tak jako je. Na druhou stranu je potřeba si říct, že to zase pořád jenom Paralympiáda, jo. Jako nejde o život, že jo. Takže tohle je potřeba mít v hlavě srovnaný, ale ano, co se týče sportu, tak za, pro mě to vždycky byl jako vrchol, a nic víc není. Jdeme na tvoji další kariéru a teďka funkcionářskou. Od roku 2021 jsi v čele Českého paralympijského výboru. Kudy vedla tvoje cesta do horkého křesla? Uh, přes sport. Já se, ano, tak, to řekl hezky, tak dobře jsem v čele Českého paralympijského výboru, ale já jsem hlavně sportovec a vždycky budu sportovec, byl jsem a, a říkám budu. Takže já jsem přišel ze sportovního prostředí. Já jsem tady 10-15 let poslouchal, jak Český paralympický výbor funguje takhle a měl by fungovat takhle a on nefunguje a tyhle ty svazy se soudí a tamhle je pravda a tamhle není pravda a tak nějak jsme to jako sportovci poslouchali. A já pak vlastně už to ve mně tak bublalo, že jsem si říkal, kluci, ale tak pojďte to teda změnit. Jako nemluvme o tom, že to nejde, že by to mělo být takhle, a, ale pojďme teda s tím fakt jako něco dělat. A zhruba asi dva nebo dva půl roku před tím rokem 21 uh, jsem si prostě řekl, hele, tak jo, tak, tak prostě co musíme udělat pro to, aby se to změnilo. A zrodila se mi právě v hlavě ta myšlenka, že to musíme zkusit takhle. Začal jsem kolem sebe uh, budovat uh, mezi sportovci, budovat prostě tým lidí, kde jsem cítil, že mají nějakou jako touhu společnou, nebo stejnou s, uh, s tou mojí touhou to změnit a a vlastně ta, ta snaha toho týmu, těch mých kamarádů a sportovců, vyvrcholila právě na konci toho roku 2021. No. Co všechno se podařilo změnit od té doby? No tak pořád, a to tak už jako vždycky zůstane, že největší změna přišla právě v tom prosinci 2021, kdy vlastně Český paralympijský výbor se transformoval z uzavřeného subjektu, na, na, čistě sportovní otevřenou organizaci velmi zjednodušeně ve stylu olympijského výboru. My vlastně dneska máme přes 30 členů sportovních svazů a zhruba polovina jich je totožných s, tím, s, tím, s členy olympijského výboru. Jsou to ty samé sportovní svazy. Jo, takže my jsme v tomto ohledu opravdu hodně podobní. Takže dneska jsme otevřená poloprofesionální nebo profesionální sportovní organizace a to je ta jednoznačně ta největší změna. Hned potom jsme začali tvořit, anebo takhle, jestli to můžu popsat úplně uh, jako, uh, po nějaký jako timelině, tak my jsme tam vlastně jako naskočili a za dva měsíce byla Paralympiáda v Pekingu. Jo, a já teda musím říct, že dneska bych si dvakrát rozmyslel, jestli bych to jako do toho šel znovu, protože jsem tenkrát jako vůbec nevěděl, co mě to vlastně jako čeká, měl jenom tu touhu to změnit, tak všichni mm -hmm. říkali, hele, prostě je to špatný, tak se nám to najednou povedlo a teď jsme tam najednou seděli my jako sportovci a říkám, ty kráso, a ona je paralympiáda za chvilku v Pekingu, že? teď samozřejmě byl ten covid, teď začala ta rusko-ukrajinská krize, takže to bylo jako teda extrémní období, ty, ty dva měsíce jsme se fakt jako zapotili. A nějak jsme to zvládli, tady musím znova poděkovat našemu sportovnímu úseku a, a, ty holky, který to jako odmakali celý, tak to klobouk dolů před ním opravdu odvedli neskutečný kus práce. Takže jsme paralympiádu nějak zvládli, No, a pak jsme si řekli, dobrý, a co teď teda? Co s tím hnutím jako chceme, vlastně, když tady jsme? Takže jsme se zaměřili na, na, to, na tu naší koncepci, vyrobit prostě nějakou, nějakou vizi, strategický plán, kde jsme teď, kde chceme být za rok, kde chceme být za 10 let. Takže jsme si odmakali víc než rok, jsme pracovali se, se všemi našimi členy a dávali vlastně dohromady strategický plán na 10 let co s tím paralympickým výborem vlastně budeme dělat a co musíme udělat pro to, aby jsme tam byli. No a teď už v uvozovkách jenom jeden podle, těch, podle toho plánu, podle těch strategických cílů a snažíme se je naplňovat. No. A Jo, já si myslím, že se nám to daří. My opravdu si zakládáme na to fungovat profesionálně, systematicky, strukturovaně, snažíme se být fair sami k sobě i ke svému okolí, snažíme se naslouchat, ale zároveň se nebát říkat i svoje názory, říkat si, že si myslíme, že je to správně takhle a takhle komunikovat. A říkám, jedna z těch základních vizí je právě ta komunikace a férovost. A, a mít vlastně v týmu lidi, kteří to takhle cítí stejně protože prostě tak, jak je silný ten tým, tak pak nějak působí na, na, to, na to prostředí a pak má nějaký výtlak a výkon a, a jenom takovýhle tým to prostě může zvládnout, tu strategii naplnit, protože <laughs> na rovinu je, já teď už to vidím po těch dvou letech, je to ambiciozní, ambiciozní cíl. Zmiňoval jsi na začátku spolupráci s Českým olympijským týmem, respektive to, že byste to chtěli dělat podobně. Tak je Český olympijský výbor a Český paralympijský výbor v nějakém kamarádském vztahu? Spolupracujete spolu nebo ne? Jo, jo, jsme v kamarádském vztahu. Já dokonce mám tu čest ze svého, ze své pozice předsedy paralympického hnutí být v součástí vedení olympijského výboru, což je skvělý, protože vlastně to téma, které já tam přináším, tak je právě parasport a paralympismus, protože ty organizace se prostě kamarádí. Jak u nás tady v České republice, tak právě jsou, jsou kamarádi i na té světové úrovni. Proto třeba dneska máme jeden organizační výbor na Paralympiádu a Olympiádu. Dělají to ty samí lidé, lidé a z pozice organizace je to vlastně jedna akce, i když jsou to dvě akce. A vždycky to teda budou dvě akce, ale organizačně velmi podobné. Mají spolu uzavřená memoranda o spolupráci, uzavírají stejné strategické. Partnerství, jo? Z, z, máme stejné globální partnery a tak dále. Takže, takže ano, když bych to měl říct jednou větou, řeknu: jsme dva subjekty stojící vedle sebe, nezávislí na sobě, ale máme se rádi, protože ten směr náš je velmi, velmi podobný. Je to prostě čistě sportovní stránka, jsme orientovaní na výkon, devosport, a na konci dne vlastně tam můžou být ty medaile úplně stejný. Je snahou Českého paralympijského výboru jakási profesionalizace parasportu v České republice? Určitě to je jeden z našich cílů. Ono to nejde bez profesionalizace sportu obecně, to víme všichni asi, a parasport je na tom velmi, velmi podobně. Takže ta doba, kdy, kdy parasport byl, řekněme, ten výkonnostní parasport byl záležitost po pracovní době sít, jako. Potrénovat, tak to je dávno pryč a, a opravdu dneska e, ti vrcholoví paralympionici, nejenom ti naši, ale obecně ve světě, tak jsou to prostě velmi často profíci. Je potřeba k ním takhle přistupovat, a protože v, jestli v něčem parasport dohnal sport nebo opačně, tak, tak je to právě v té profesionalizaci a dneska je úplně běžný, že v některých okolních zemích kolem nás anebo i na jiných kontinentech, prostě jsou to profici. Jsou to profici, takhle se k ním přistupuje, mají to úplně stejné. Je to vlastně úplně jedno, jestli nebo parasport nebo o sport, prostě jsou to profici. Ať už se hýbete ve městě, za městem, nebo třeba na horách, vaše energie může pomáhat. Stačí si stáhnout aplikaci App Pomáhej pohybem od skupiny Čes. Enervit vás perfektně připraví na sport, dodá energii a postará se i o kvalitní regeneraci. Tak jako u členů Českého paralympijského týmu. www.enervit.cz když se vztáhneme na Českou republiku a na české reprezentanty, tak máme tu skutečně sportovce, kteří jsou čistými profesionály a živí je parasport? Máme, máme. Někoho, samozřejmě není nás moc, já si dokážu představit a myslím si, že do budoucna to prostě bude potřeba. Ale to není otázka jenom na nás, jo? to je samozřejmě pak už otázka na, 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 na vládu, na vedení celé České republiky, jestli chceme mít profíky para sportovce, tak proto musíme vytvářet prostředí pro na úrovni vlády, na úrovni zákona o podpoře sportu nebo zákona o sportu, ministerstvo sportu a tak dále, to se dostáváme někam jinam ale já bych si to obecně moc přál a dokázal bych si to představit, protože vím, že to bez toho určitě nejde. Takže máme, máme profíky, není nás, není nás mnoho, ale vím, že hodně velkou cestu v tomhle odehrál právě třeba parahokej, který kluci od parahokej to dělají dobře, ale máme i profíky v lukostřelbě, v plavání a tak dále, takže říkám, dokážu si představit, že by to mohlo být mnohem lepší, že by nás bylo víc, ale máme a my se snažíme touhle cestou jít a podporovat je co nejvíce samozřejmě. Zároveň se teď v poslední době dost daří medializovat parasport. Vidím ho na ČT Sport, vidím ho na sociálních sítích hodně, tak je tohle to jedna z těch cest, jak dostat parasportovce na výsluní u nás? No stoprocentně, to je jeden z našich dalších pilířů právě v rámci té strategie, o které jsme hovořili, to je jednoznačný, protože Protože tím, že jsem viděn, že to téma přináším, řekněme, na veřejnost, na tu intaktní veřejnost, která ho prostě nezná, tak ukazuju, mám možnost ukázat tu atraktivitu toho tématu, tím pádem přilákám nové fanoušky, mezi těmi fanoušky můžou být právě další potenciální sportovci, nováčci, anebo třeba rodiče, kteří mají děti právě s handicapem, kteří třeba nevěděli o tom, že jsou takovéhle možnosti, takže tím pádem, co, co se nám tady děje, když jsem viděn, tak ukazují atraktivitu za A, za B, rozšiřují si vlastní základnu, to znamená bobtnáme, za C, mezi těmi diváky jsou samozřejmě i potenciální partneři, podporovatelé, sponzoři, takže mi to i přináší nějakou ekonomickou jistotu a tak dále. Takže tady já vlastně jako nevidím, co by bylo špatně na tom být viděn a proto se na tom hodně soustředíme a proto Jestli nám na, na nějakém tématu záleží a, a cítíme ho jako strategické, třeba partnerství, jak jsou to právě partnerství s mediálními partnery. Mám tady vypsané tři, asi největší, podle mě, projekty Českého paralympijského výboru. A to je Paralympijská výzva, Pararestart a parahrádky. Souhlasí se mnou? Jsou to tři největší, nebo ne? Uh, myslím si, že para restart a para hrátky, což jsou ty dva ze tří zmiňovaných, jsou, jsou naše projekty, na které se hodně soustředíme, ve kterých vidíme hodně velký smysl, protože nám prostě bez zesporu přináší právě Nové, nové začínající sportovce. To znamená, to je přesně o tom. Jsme viděni, jsme na těch místech, kde ty sportovci jsou, buď v rehabilitačních ústavech, nebo ve speciálních školách, nebo ve školách obecně, a e, rozšířují, rozšířují nám právě tu základnu a tak dále. Takže určitě tyto dva jsou naše, naše největší a nejambicioznější projekty, a my se jim jako hodně věnujeme. Opravdu hodně, protože ty projekty jedou víc než rok a má jako viditelné výsledky nám se prostě ta základna zvětšuje už se nám registrují ty ta ta děcka do klubů chtějí mají zájem o ten sport chtějí pravidelně chodit trénovat a já jsem takhle začal. Kolegové z Paramského výboru, sportovci další, taky takhle začali. My jsme si tím prošli, my jsme to zažili a víme, že to funguje. A teď tady máme drbe tak jako dejaví, protože si připomínáme, jak jsme začínali my a vidíme to znova, že to funguje. A jasně, to není otázka teď, že najednou na, na Paralympiádu do Paříže za měsíc nás pojede víc. No, teda náhodou nás jede víc než do Tokia, ale to ovoce nám to teprve přinese. A to já vím, že to tak bude, prostě LA, Melbourne a tak dále, tam teprve ukážem ty, ty, ty děcka, který nám teď začínají sportovat, které teď jsme oslovili těmi projekty. Kdyby si mohl úplně v rychlosti popsat, Parahrádky, co má tenhle projekt za cíl? Parahrádky je vlastně projekt, který má za cíl ukázat parasporty, na místech, kde se nám pohybují děti se specifickými potřebami, s nějakým typem handicapu. To znamená buď na speciálních školách, anebo na školách. Má to vlastně dva cíle. Ukázat jim para sport a říct jim, hele, tady můžeš sportovat v těchto všech sportech a ty konkrétní sporty můžeš dělat tady, tady a tady. Pokud máš zájem, tě nakontaktujeme, ukážeme ti to, spojíme tě a můžeš to dělat. Je to skvělý, bude tě to bavit. A ten druhý sekundární cíl je, že těm spolužákům tady těch děcek na té škole ukážeme tu atraktivitu sportu, oni si to budou moc vyzkoušet, zažít si to a řeknou, ty, jo, on je to vlastně docela hezký a my bychom těm chtěli našim spolužákům fandit a vlastně jim to za čas přijde i normální, že tady prostě něco takového je a je to přirozenou součástí komunity. Para restart? To samý, ale ne pro děcka, ale právě pro lidi, lidi, s, lidi s, se získaným handicapem, tak jako jsem byl třeba já. To znamená, v dospělosti se ti stane úraz, najednou se ocitneš v rehabilitačním ústavu Kladruby, Košumberka a tak dále. Takže tam na, na těchto místech, v rehabilitačních ústavech, prakticky to stejné. Dalším projektem je například podcast Stejní ale jiní, takže já si tady teďka zvednu takhle <laughs> povědomí a na tebe mám hned záludnou otázku. Kolik dílů už jsi slyšel? Tak, dobře, děkuju. Poslouchal jsem Patrika Jahodu, to mě bavilo hodně. Poslouchal jsem Šárku Musilovou, to bylo taky skvělý. Tam si do dneška pamatuju tu část s mouchou, to mě pobavilo hodně. A poslouchal jsem Jirku Suchánka. Dobře, takže to je 3 z 5, ty budeš 6, tak doženeš to ještě do Paralympiády? No, 100%. co dalšího? Kdyby si měl popsat, možná namotivovat sportovce, co bude Český paralympijský výbor znamenat za těch 10 let od okamžiku, kdy jste si řekli, pojďme do toho? Tak určitě bychom chtěli, aby Český Paranbyský výbor byl, a já doufám, že se to stane dřív než za deset let, ale řekněme takovým jako vlídným otcem, vlídným a milým otcem všech parasportovců České republice. A budeme profesionální sportovní organizace s, s potřebným know-how, tak aby jsme prostě dokázali to naše téma zajistit od A do Z. Samozřejmě ta třešnička na dortu je ta, je medaile na té paralympiádě, ale o to tady jako vlastně moc jako nejde. My chceme, aby všichni lidé, jak se získaným handicapem nebo děcka s handicapem, aby prostě věděli, že něco jako parasport existuje a aby věděli, kde se tomu můžou věnovat a aby prostě to měli jako téma, které je, které je jim snadno dosažitelné. Tím budeme mít obrovskou základnu a z té se nám vykrystalizují ty nejvíce výkonnostní sportovci a ty nám třeba přivezou ty, ty třešničky z Paralympiády. Zpátky k tobě. Založil jsi firmu, která vyrábí produkty zaměřené na aktivní život vozíčkářů. Jak se to stalo? Jak se to povedlo? No, jak se to povedlo? Tady to řeknu drobe cobecky. Já jsem si chtěl pokrýt svoji vlastní potřebu a spotřebu. Musím <laughs> jsem si prostě jako jednou řekl, hele, já strašně rád vlastně sportuju, baví mě to, nedokážu si přes, bez, para sportu ten život představit, no ale já k tomu potřebuji ten vozík sportovní. Tak jsem říkal, tak si nějaký koupím a najednou jsem zjistil, že dobře, můžu si koupit nějaký z Číny za pár korun nebo z druhé ruky, ale že vlastně velmi rychle jsem zjistil, že to je vlastně něco, jako když si koupím <laughs> prostě tenisky od, od větnamců, že to prostě s tím se ten výkonnostní sport moc dělat nedá, že potřebuju profesionální vybavení. A to už není o desítkách tisíc, ale o stovkách tisíc. No a, a to už prostě samozřejmě nějak vstupuje do, do, do rozpočtu toho člověka. No a když jsem zjistil, že prostě kus navohybaných a svařených trubek vlastně může stát i čtvrt milionu, tak jsem si řekl, hele to ne, to, to si prostě musíme zkusit vyrobit. No a tak samozřejmě kde jinde, než tak, jak to v Čechách bývá, než v hospodě, po třech pivech se zrodila myšlenka, E, právě to prostě zkusit vyrobit, no. tak jsme si s klukama sedli s kamarádama a ohli jsme trubku v garáži a, a svařili jsme ji do jako svařence a, a za pár dní prostě jsme z garáže vyjeli s naším prvním vozíkem a řekli jsme si, že to teda prostě zkusíme a, a dneska, je to, dneska je to vlastně 10 let, no? co to takhle běží. A? Dobrý, firma šlape. Jo, firma Šlapé, já se jí nestíhám úplně moc věnovat, to prostě nejde dělat všechno, můj hlavní cíl je prostě paralympismus, takže firma Šlapé, ale zase mám tam skvělý tým lidí, kteří se tomu věnují, jsou to srdcaři, bez nich by to prostě nešlo, mají moji plnou důvěru. Firma opravdu šlape, zaměstnáváme víc než 20, 20, lidí. Nutno teda říct, že jeden z našich jako podmínek, je, že budeme, a to chcem udržet, prostě přesto nejede vlak, je, že budeme zaměstnávat jenom lidi s handicapem, anebo lidi s nejužší vazbou na handicap, třeba manžel s manželkou na vozíku, nebo s dětskem na vozíku a tak dále. A zatím si stojíme. Je teda pravda, že nás to dost limituje ve výběru zaměstnanců, teda. Ale nějak se s tím, nějak se s tím snažíme vypořádat a musím říct, že se nám to daří. Takže firma šlapé, já jsem za to strašně rád máme nějakou filozofii, ze které nechceme uhnout. Tvrdohlavě, tvrdohlavě, si za ní jdeme a uvidíme, kam nás to zavede. No, buď, buď přežijeme a budeme se dál rozvíjet, tak jak se nám daří za poslední deset let, nebo ne, a budeme to muset nějak řešit. Ale já, když to takhle jako vidím po těch deseti letech, tak mi to dělá přirozeně, přirozeně radost z toho týmu, který tam funguje. Tak a když jsi si takhle založil firmu pro sebe vlastně, tak je něco, co tě ještě limituje díky tvýmu handicapu? ty blaho, já nevím, já na tím takhle nepřemýšlím, tak samozřejmě limitují mě asi schody, že jo? tak prostě když hmm. vidím někde nějakou věž, 300 schodů, no tak se tam asi jen tak nekouknu, ale i to se dá zvládnout. A já nejsem takhle nastavený, že bych jako si říkal, tyjo, tohle mě limituje, tamhle to mě limituje, to, to vůbec ne. Já si myslím, že největší handicap máme vždycky v hlavě. Jo? A prostě když si prostě řeknu v hlavě, že to jako jde, tak, tak to vlastně jako jde. Samozřejmě nechci, aby to vyznělo, že být na vozíku je skvělý. To samozřejmě není, ne? Radši bych sam, jako, chodil, ale, ale není to konec, je to prostě nový začátek. Člověk to musí přehodnotit, nějak se k tomu musí postavit, přeskládat si to v hlavě a, a prostě jedeme dál. Takže jako, určitě se ráno neprobouzím s otázkou: tyjo, tak co mě jako dneska limituje? <laughs> to neumím odpovědět. Já jsem tam myslel tak, jako vyrobil si si vozík, vyrobil jsi si ostatní pomůcky, tak jestli ještě nad něčím přemýšlí, že by si mohl rozšířit portfolium firmy a zároveň si trošku ulehčit život. No. <laughs> Z tohohle pohledu já jsem jako naplněn. Já jsem vyzkoušel x sportů, všechny jsem si odmakal na svých výrobcích. Teď už úplně nemám ambice se vrhat ještě do nějakých jako dalších sportů, ale kdybych náhodou se někdy teda zbudil a řekl si, tak třeba vyzkouším, nevím, teď třeba parahokej, ten jsem nikdy moc neskoušel, tak jo, proč ne, ale říkám, teď moje myšlenky směřují hlavně k Paříži. Pojďme do ní, pojďme ještě na skok do Paříže. Zajímalo by mě, jak celkově, vím, že to je hrozně těžký téma, ale jak celkově fungují nominace na paralympijské hry? Figuruje v tom svaz, že, nebo například výbor, že paralympijský výbor určí, ty jedeš, ty nejedeš, nebo je to čistě na svazové bázi, jak je tahle ta problematika? Uh, paralympijské kvalifikace a podmínky a nominace jsou vždy vyhlášeny už jako dostatečně dopředu, takže všichni můžeme vědět, co je potřeba splnit, abych měl vůbec šanci přemýšlet o tom, že se nominuju na Paralympiádu. A je to vždycky na tom Národním svazu. Je to vždycky na tom našem jednom členovi z těch více než 30 členů Českého paralympického výboru. Takže poté řekněme, poté, po té výkonnostní nebo po té sportovní stránce, je to vždycky na tom příslušném sportovním svazu. Pokud jde o IPC sporty, to jsou sporty, které jsou doposud řízeny Mezinárodním paralympijským výborem, je jich teda konkrétně pět, ty tři největší jsou hokej, atletika a plavání, tak tam my na území České republiky máme vytvořený, řekněme, takový jako sportovně technický výbor, což je autonomní orgán Českého paralympijského výboru a řekněme, supluje nám ten sportovní svaz. Takže z tohohle pohledu, abych odpověděl na tvoji otázku, prostě ano. Co se týče výkonnosti a sportovní stránky nominace, zodpovídá ten příslušný sportovní svaz a ten nominuje a potvrzuje. Co se týče formálního schválení té finální nominace a té finální sestavy, kdo teda pojede a nepojede na Paralympiádu, po formální stránce je to na nás na Českém paralympickém výboru. Další téma. Dneska jsem měl do práce tramvají stejní, ale jiní. Dobře, gratuluju. Děkuju. Takže nejen, že se takhle jmenuje ten podcast, náš podcast, ale i tramvaj jezdí po Praze. Koho to byl nápad? No, chtělo by se mi říct, že můj, ale nebyl. <laughs> teď posílám pozdravy Tereze, naší ředitelce marketingu a médií, protože to byl její nápad. Zároveň se k tomu váže celá kampaň. Paralympionici jsou v tomhle roce stejní, ale jiní tak je ta kampaně vidět úplně všude a jde na mě ze všech stran. Jo, to byl jeden z našich cílů, tak děkuju za to, že to takhle cítíš a vnímáš a vidíš. Jo, já z toho samozřejmě mám taky radost. Já jsem třeba konkrétně k té tramvaj, se říkal, tyjo, tramvaj, tyjo, tolik peněz, to stojí strašný a teď ona bude jezdit pořád jenom někde a jaký to má vlastně dosahy a tak dále. Ale pak jsem vlastně zjistil, že ta tramvaj nejezdí jenom jednu linku, ale že každý den jede v rámci Prahy jinou linku a začal jsem koukat do těch čísel, kolik vlastně jako to má těch dosahů a kolik to vidí lidí a byl jsem překvapen, že jsou to tisíce miliony a tak dále. Tak říkal, jo, tak to vlastně jo. A musím říct, že teda tak, jak jsem tomu moc nevěřil, tak se mi to teda teď strašně líbí, protože dostávám týdně x SMS zpráv, že to lidi viděli, že je to baví, že se u toho fotí a že vlastně se naladí do té paralympické myšlenky, když tu tramvaj vidí, takže tohle je skvělý. A co se týče té kampaně, Uh, jo, tak my z toho máme radost. Makali jsme na tom už vlastně od loňského roku, ta finální verze už je venku, teď už to prostě jede naplno. A musím zase říct, že, že samozřejmě uh, máme prostě zpětnou vazbu. Uh, většinově pozitivní, lidem se to prostě líbí, to nám dělá obrovskou radost. Najdou se i negativní komentáře, ale to prostě je úplně normální a tím, že. Vlastně cokoliv děláš tím, že jsi nějak aktivní, tak vždycky vytváříš kolem sebe dvě skupiny lidí. Těm, tu skupinu, které se to líbí a skupinu, které se to nelíbí a říká, dělala bych to jinak. Jo, a je, de, celý to je jenom o tom, aby ta skupina těch podporovatelů byla prostě větší, než ta, ta skupina těch hejtrů. Což v případě e, kampaně stejný, ale jiný, teda můžu potrhnout a třikrát podepsat, jo, protože máme prostě 99% pozitivních reakcí a to nám dělá přirozeně radost. Co teda beru jako obrovský ocenění a nečekal jsem to a udělal mi to teda upřímně velkou radost, tak nedávno byl za náma v České republice se poprvé v historii podívat Andrew Parsons, což je předseda Mezinárodního paralympického výboru, skvělej, pozitivní člověk a můžu říct dneska, že jsme kamarádi, strávili jsme spolu pár dní tady v Praze, tak ten byl z naší kampaně a z našeho přístupu k paralympismu a k tomu, jak šíříme tu myšlenku do veřejnosti, byl nadšený. Ocenil nás na to, za to na, na, Facebooku svým komentářem, tak to mi teda udělalo asi největší radost v poslední době. Super. Už jsi tou tramvají jel? Nejel jsem s ní, aj, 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 ale, aj, aj. ale když jsme zahajovali tu kampaň, tak jsme tam měli vlastně takové jako setkání z novináři, tak jsem říkal, kluci, když už tady u té tramvaje stojím, tak já si do ní chci aspoň jako vlézt na chvíli. Takže ano, byl jsem v té tramvaji, ale nejel jsem, nejel jsem s ní po Praze. Dobře. Mám tady poslední otázku na tebe. Co by si popřál českým parasportovcům do Paříže? Uh, Popřál bych jim hlavně, hlavně, formu. za mě to je to nejlutější, co, co, prostě tam můžou, můžou zažít, je to, aby s tou odpovídající a kvalitní formou předvedli výsledek a výkon, ze kterým oni sami budou spokojeni. A to, jestli přivezou medaily nebo nepřivezou, to už je pak jako něco navíc, ale hlavně formu. No a, taky se vrátit ve zdraví a, s, s patřičnými zážitky, protože je to prostě zážitek na celý život. To byla krásná tečka, Zbyňku, moc děkuji, že jsi byl dalším hostem podcastu Stejně ale a doufám, že Český paralympijský výbor půjde tím směrem, kterým chceš, který se nám popsal. Já taky díky za pozvání, ještě jednou děkuji vám všem, celému týmu a i tobě, Matěj, za tvoji práci. Díky. you yeah.